vážení a milí posluchači, je zde středa, 18 hodin a s ní i souhrn zpráv z domova a ze zahraničí. Od mikrofonu vás ze studia Berlín Svobodného rádia zdraví Zdeněk Chytra. A jaká jsou dnešní témata? Chaos na německo-českých hranicích. Merklová znepříjemnila cestování tisícům českých pendlerů. Nové poznatky o vzniku koronaviru SARS-CoV-2. Další mikrobioložka tvrdí, že byl vytvořen uměle. Německý Robert Koch Institut hlásí klesající počet nakažených, což ale politiky vůbec nezajímá. Švédská firma chce svým zaměstnancům ve Francii nasadit takzvané distanční obojky. Po německém nápadu otevřít tzv. karanténní tábory. Je to další, řekněme, z netradičních řešení těch v boji proti tedy té takzvané pandemii. RKI odrazuje od užívání FFP, FFP2 respirátorů v každodenním životě. Německé firmy potom považují home office za dovolenou, a to i přesto, že je nařízený. Vyhrožují zaměstnancům výpovědí, pokud budou chtít pracovat z domova. A e, Holandianům potom došla trpělivost, schořilo testovací centrum na koronavirus. Vyhlášení zákazu vycházení vyvolalo nepokoje. A Irsko prodlužuje lockdown až do 5. března. Tak, v neděli zavládl kvůli zpřísněným opatřením na Bavorsko české hranici chaos. Pro občany České republiky cestující do Německa platí tedy podle rozhodnutí spolkové vlády nová přísná omezení. Nyní musí předložit při cestě do Německa negativní výsledek tedy testu na koronavirus, který nesmí být starší než 48 hodin. V neděli se u testovacího centra potom ve Širndingu vytvořily dlouhé fronty lidí a zavládl tam skutečný chaos. Německá vláda prohlásila Českou republiku za vysoce rizikovou oblast. Díky tomu se zpřísňují požadavky na pendlery, a na občany tedy České republiky, který přejíždí německo-české hranice. Ti se musí nyní nově prokázat negativním testem na koronavirus, který není starší tedy více jak 48 hodin, z čehož vyplývá, že pendleři musí absolvovat Test na koronavirus každé dva dny, namísto jak to bývalo jednou týdně. Testovací centrum ve Scherningu zažilo tedy minulou neděli nápor, který absolutně nezvládlo. O tomto informovala i veřejnoprávní německá televize ARD. Mluvčí okresního úřadu ve Wunsiedel sdělila veřejnoprávní e, BR, Bajrische Rundfunk, že testovací centrum na hranicích ve e, Scherndingu ve čtvrti von navýšilo jak počet testů, tak počet personálu. V neděli byly u tohoto testovacího centra značné čekací doby, někdy stovky lidí museli čekat venku a to e, upozorňují ve velice nepříznivém počasí. Do, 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 pol, do poledne se nechalo otestovat přibližně 1200 přeshraničních pendlerů. Jedním z důvodů potom enormního náporu lidí na toto testovací centrum byla skutečnost, že v neděli nebyly otevřeny další testovací centra podél německo-českých hranic a proto do Scherningu přijelo e, mnoho lidí i tedy z jiných e, regionů. No a ve Waldsassen bylo v krátké době otevřeno potom další testovací centrum. Dlouhé fronty a čekací doba samozřejmě vyvolaly diskuze na sociálních sítích a ve veřejném prostoru, kdy někteří tedy zúčastnění popisovali situaci jako naprosto chaotickou a nepochopitelnou. Kvůli návalu bylo v krátké době otevřeno testovací místo potom ve Valcassen v Horním Falcku a e, policie hovořila potom o výrazně zvýšeném počtu, e, řekněme, návštěvníků e, těchto testovacích míst. Aby se v budoucnu pendleři vyhnuli dlouhým čekacím dobám, mají možnost se zaregistrovat e, k testu e, i online na webových stránkách okresu Vunzíl. Pendleři a další lidé cestující z České republiky do Německa mají na výběr mezi testy PCR a takzvanými rychlotesty. No a i přes značnou kritiku, e, tedy e, samozřejmě jak jinak, se v zásadě testovací místo dokázalo vyrovnat s očekávaným vyšším objemem a bylo na něj připraveno, jak uvedla okresní mluvčí. No a poslední zprávy ze situace na hranicích ale tomuto tvrzení neodpovídají, protože podle posledních zpráv. Ten chaos, ty dlouhé čekací doby a ty návaly stále trvají. Takže pendleři a lidé, kteří chtějí cestovat přes hranice do Německa, tak se musí obrnit skutečně, skutečně pevnými nervy a musí počítat se zdrženími. Jinak přes horní frankočeskou hranici přejede denně zhruba, 15 lidí a každý týden tam dojíždí nebo ve šerningu přejíždí kolem 15 000 lidí za prací Právě do celého kraje vonzídl. Přibližně jeden z deseti, je za, z deseti těchto pendlerů je zaměstnán v oboru e, péče o lidi, jedná se o domovy důchodců, jedná se i o zdravotnictví a tak dále. Drtivá většina e, z těchto pendlerů potom pracuje v automobilovém, dodavatelském průmyslu a nebo e, ve, e, v odvětví e, zpracování kovů. Samozřejmě, že turistické výlety do České republiky nejsou podle ministerstva zahraničí v, současně, v současné e, době možné. Testovací centrum v Šendingu je otevřeno od pondělka do pátku od 6 do 9 hodin a o víkendech od 8 do 14 hodin. Takže tohleto je informace pro pendlery. Uh, okres Chám se také připravuje nebo připravil na uh, novou situaci. Uh, zde totiž pracuje zhruba na čtyři tisíce českých pendlerů. Okres chce rychlou testovací uh, uh, řekněme, sekvencí zabránit dopravním zácpám a se dvěma dalšími centry chce okres vytvořit zhruba 12 nebo chce pro provést zhruba na 12 testů týdně. Takže e, tohle to byla informace hlavně pro lidi, kteří e, cestují za prací do Německa nebo se do Německa z jakéhokoliv důvodu e, chystají. Přišla jsem, e, nebo e, německá média zveřejnila další zajímavou zprávu a tato zpráva se týká původu e, toho, Nového e, SARS-CoV-2 e, koronaviru. E, určitě e, mnozí posluchači zaznamenali e, nebo si pamatují, protože i na svobodném rádiu e, byla e, paní doktorka Peková, která vlastně potvrdila, že nový koronavirus, nebo že tento koronavirus byl vytvořen laboratorně, je to tedy umělý virus. A německá média přišla se zprávou, kdy další mikrobioložka zjistila, že tento koronavirus byl taktéž vytvořen laboratorně. Většina světových odborníků ale dosud samozřejmě považuje vznik nového koronaviru SARS-CoV-2 za přirozený. Výzkumná skupina vedená mikrobioložkou Rosanou Segretovou z Univerzity v Innsbrucku však nyní našla důkazy, že mohla pocházet z laboratoře. Jak jsem zmínil, s podobným tvrzením přišla v minulém roce i česká molekulární genetička Sonja Peková. Rosana Segretová zkoumala vývoj virových mutací ještě před koronavirovou krizí. A když se ve Wuhanu objevily první případy COVID-19, začala se o tento nový virus zajímat. Od té doby nashromáždila důkazy, které naznačují, že SARS-CoV-2 nevznikl přirozenou cestou, ale že existuje možnost jeho původu z laboratoře. No, vědci z celého světa velmi rychle ale došli k závěrům, že nový typ koronaviru, tedy SARS-CoV-2, se vyvinul přirozenou cestou, jak bylo zmíněno. Německá mikrobioložka Rosana Sekretová našla tedy tyto důkazy a je zajímavé, že e, tato mikrobioložka by si podle jejího tvrzení přála, aby nikdy nenalezla tyto souvislosti e, pro, při svém výzkumu, protože hledání původu virů je, e, a nyní je cituji, politicky výbušné. E, jako vědkyně nechce hrát prim v rukou tzv. konspiračních teoretiků, protože původ viru z laboratoře není jen konspirační teorie, jak tedy řekla agentuře APA. Velká část jejího výzkumu naznačuje, že SARS-CoV-2 pochází z laboratoře. Vědkyně také kritizuje skutečnost, že světoví vědci tuto možnost relativně brzy odmítli jako nesmysl. Stále, existují, stále neexistují žádné vědecké důkazy o tom, že by se patogen vyvíjel přirozeně a nepocházel uh, z laboratoře. Za to velmi brzy však byla vyloučena možnost nehody v laboratoři způsobená lidskou chybou, při které byl virus pravděpodobně uvolněn. Ve prospěch této teorie existuje překvapivě, překvapivě velké množství důkazů. Například Virologický ústav ve Wuhanu je v bezprostřední blízkosti trhu s exotickými zvířaty v čínské provincii Hubei, kde se vyskytly první případy dříve známé plicní choroby. To, je, to se stalo v lednu 2019. V této laboratoři se již roky provádí výzkum mutovaných těchto koronových virů, sdělila potom Rosana Segretová dále agentuře APA. Je také znepokojivé, že taková vysoce zabezpečená laboratoř, jako je BSL 4, byla postavená v městské oblasti. Tato vědkyně si také postěžovala, že po globálním nárůstu případů COVID-19 nebyla laboratoř nikdy vyšetřena. A e, zajímavé je, že teprve až, e, že teprve až téměř po roce mohl Čínu navštívit tým odborníků VHO, aby zde po původu tohoto viru vůbec pátral. Laboratoře nejen v Číně, ale i po celém světě pracují se zmutovanými patogeny s cílem identifikovat nebezpečné viry a bojovat proti nimi. To není nic nového, v těchto experimentech se viry mění natolik, že se stávají ještě nakažlivějšími a smrtícími. Nejde zde o vývoj biologických zbraní, ale o rozpoznání potenciálních pandemí a o efektivní boj s nimi za pomoci lékařů a vakcín. Ale i tyto experimenty jsou vě ve vědeckém světě silně kritizovány. Jsou považovány za velmi riskantní, protože patogeny mohou z laboratoří díky lidské chybě snadno uniknout. V minulosti se tak již mnohokrát stalo, jak Rosana Segretová podotýká, a rovněž to není, řekněme, nic úplně vyloučeného. Nejznámějším incidentem je vypuknutí pandemie chřipky způsobeném virem H1N1, který unikl z laboratoře. Výzkum a toto je velice zajímavá informace, protože na věr H1N1 si určitě spoustu z vás pamatuje. Výzkum viru SARS také vyústil v laboratorní nehody, při nichž se virus dostal z laboratoře, například v Singapuru v létě 2003 na Tchajvanu v prosinci 2003 a ve dvou případech v Číně na jaře 2004. K podobnému incidentu však došlo také ve Spojených státech amerických. V srpnu 2019 byly po porušení bezpečnostních předpisů zastaveny veškeré výzkumné práce ve vysoce zabezpečené laboratoři Lékařského výzkumného ústavu pro infekční nemoci americké armády ve Fort Detrick. Struktura SARS-CoV-2 ukazuje, že virus nemusel vzniknout přirozenou cestou, ale mohl být vytvořen uměle tedy v laboratoři. Důkazy o tom zveřejnila společně s biotechnologickým podnikatelem Juriem Deiginem v příspěvku v odborném časopise Bioessays Poté, co sedm odborných časopisů dříve, e, tento článek odmítlo publikovat. Podle vědkyně existuje mnoho možností, jak může virus z laboratoře uniknout. Infikované laboratorní zvíře mohlo například poškrábat nebo kousnout zaměstnance laboratoře. Zaměstnanec se mohl nedbalostí bodnout kontaminovanou jehlou stříkačky. Je také možné, že pokusy o přenos viru prostřednictvím aerosolu ve vzduchu způsobily únik v laboratoři, který infikoval některého pracovníka laboratoře, což mohlo zůstat dlouho bez povšimnutí. Podle mikrobioložky Rosany Segretové je jedním z důvodů, proč byl původ koronaviru od počátku vyloučen. Eh, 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 jeho únik z laboratoře, pravděpodobně také článek v The Lancet, který není ani vědeckým článkem, ale spíše velmi krátkým názorem. Ten se staví na stranu čínských vědců a zdravotnických odborníků, kteří údajně, e, s pozoruhodným úsilím v uvozovkách, sdíleli svou úroveň znalostí a znovu v uvozovkách transparentně s globální komunitou. No, ve stanovisku z 19. února 2020 jsou teorie, které naznačují jiný než přirozený původ SARS-CoV-2, přímo označovány za konspirační z důvodu, a teď je teď to odůvodnění, velké, velkého počtu studií naznačujících zvířecí původ viru. Mikrobioložka rovněž dodává, že pevně si stojí tedy za odsouzením konspiračních teorií. Ona je naprosto, naprostým odpůrcem konspiračních teorií, které uvádějí, že COVID-19 nemá žádný přirozený původ. Konspirační teorie nedělají nic jiného, než že generují strach, fámy a předsudky, které ohrožují naší globální spolupráci v boji proti tomuto viru. Kromě známého německého virologa Christiana Drostna jsou autory článku v The Lancet také britsko-americký zoolog a expert na epidemiologii infekcí Petr Dačák. Ti jsou také součástí týmu odborníků VHO, zmíněného, eh, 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 zmíněného tedy na začátku eh, tohoto, eh, tohoto příspěvku, který nyní může vyšetřovat původ koronaviru v čínském Wuhanu. Podle Segretové je Daščak blízkým partnerem virologického ústavu ve Wuhanu, takže nelze vyloučit ale střet zájmu. A dodává, že nemůžeme se spolehnout, že bude jednat nestrané vyšetřování. Já tady k tomu ještě dodám, že virolog Christian Drosten je, řekněme, více politickou figurou v Německu nežli uh, lékař, uh, než lékařskou uh, uh, figurou, protože on je samozřejmě. Uh, uh, Poradním, řekněme, v tom poradním týmu uh, Angely Merklové a uh, je v, uh, nejčastěji mediálně prezentován se svými názory a uh, se svými návrhy. Takže to jenom pro doplnění. No, a máme tady k tomu uh, ještě další zprávu. Německý uh, Robert Koch Institut, což je tedy ten. Uh, institut podle kterého se v podstatě řídí německá spolková vláda v rámci tedy této korona pandemie hlásí klesající počet nakažených a klesající počet úmrtí bohužel tyto návrhy nebo tyto závěry pardon německou vládu nezajímají Přestože Institut Roberta Kocha opět hlásí v Německu méně nových případů nakažených než v předchozích týdnech, tak je německá kancléřka Merklová rozhodla o nových drastických opatření, tedy o tom megalockdownu, a to pouze na základě jejich obav a strachu z nové britské mutace koronaviru. Přitom už i britská vláda ustupuje ze svých hororových scénářů právě týkajících se e, této nové mutace s odůvodněním, že statistiky vývoje šíření a dopadu této nové mutace neodpovídají prvotním e, předpokladům. V Německu jsou i počty úmrtí, e, jak bylo zmíněno, taktéž výrazně nižší. E, německé zdravotnické orgány nahlásily institutu Roberta Kocha, Během jednoho dne potom 12 257 nových těchto koronavirových infekcí. Kromě toho bylo do 24 hodin zaznamenáno 349 nových úmrtí, jak v neděli ráno Robert Koch Institut oznámil. Minulou neděli potom zaznamenala RKI 13 882 nových infekcí a 445 nových úmrtí do 24 hodin. Maximum 1244 nových úmrtí bylo dosaženo 14. ledna. Z těch nových infekcí registrovaných do 24 hodin byla potom nejvyšší hodnota hlášena 18. prosince a to číslem 33 777. Tento počet ale zahrnoval 3 tisíce takzvaných pozdních hlášení, tedy uh, byl o tyto, řekněme, dřívější počty doplněn. Uh, podle Robert Koch Institut byl počet nových infekcí na 100 000 obyvatel hlášených do sedmi dnů, takzvaný sedmidenní výskyt, 111,1 uh, uh, a to ráno. Jeho předchozí maximum bylo dosaženo 22. prosince, kdy byla Incidence na 197,6. Počet poté ale kolísal, a od té doby již klesá. Od začátku pandemie potom napočítal ten Robert Koch Institut v Německu zhruba 2 244 tisíc detekovaných infekcí. A to je počet k 24. lednu o půlnoci. Samozřejmě média zveřejňují, že ten počet bude pravděpodobně vyšší, protože mnoho infikovaných lidí nebylo vůbec zachyceno. A z těch 100 celkového počtu lidí, kteří zemřeli s prokázanou infekcí, pozor, nebo kteří, lépe řečeno, kteří zemřeli s COVIDem nebo na COVID, je to tady spojeno dohromady vzrostl na 51 870. Robert Koch Institut rovněž uvedl, že počet lidí, kteří se zotavili, je přibližně 1 800 000. Takže tuto zprávu přinesl největší zpravodajský portál NTV. Další zajímavá zpráva je ze Švédska protože švédská firma, ač se o Švédsku tvrdí, že jsou nejhumánější, největší zastánci lidských práv, největší výtači migrat, nebo největší podporovatelé migrace a inkluze a, a multikulturalismu, tak švédská firma se rozhodla, že svým zaměstnancům ve Francii e, nasadí tzv. distanční obojky, a to opět v rámci boje proti pandemii. E, německá e, RT potom s odkazem na francouzský deník Le, Le Monde informovala o plánech švédské společnosti, která chce vybavit své francouzské zaměstnance. Páskou, která spustí poplach, pokud je jeden zaměstnanec příliš blízko jiného zaměstnan. No, tímto je tedy podle médií prozatím znepokojen pouze odborový svaz francouzský CFDT, který chce proti plánovanému opatření zakročit. Švédská firma Essity je výrobce hygienického, uh, hygienického papíru, to znamená toaletní papír, uh, papírové kapesníky a tak dále. Sídlo skupiny je ve Stockholmu a teď pozor, v Německu má Essity Germany závody v Mannheimu, Mainz kostheim, Neus Witzenhausen a Ismaning, který je také německým ústředím této společnosti. Tisková agentura AFP informovala 13. ledna o plánech této společnosti pořídit tyto pásky nebo obojky pro přibližně 2,5 tisíce francouzských zaměstnanců. Odborový svaz eh, CFDT je tímto nápadem samozřejmě velice poboušen eh, a jak <coughs> ve svém eh, prohlášení potom, eh, potom eh, uve, uvádí, tak obojek je srovnatelný s obojkem, eh, který má zabránit štěkání psů. Vedení společnosti konkrétně navrhlo použít pásky, které by spustily poplach, pokud by byl zaměstnanec, jak bylo uvedeno příliš blízko jiného zaměstnance. Tento pásek lze nosit kolem krku, tedy jako psí obojek, nebo kolem, nebo kolem pasu, jak uvádí francouzský deník Le Mans. Podle CFDT by obojky vydávaly zvuk 85 decibelů. Jakmile by byl porušen sociální odstup, jde o nucení zaměstnanců k disciplíně a pořádku. Tak to odsoudila, tak to odsoudila delegátka toho odborového svazu CFDT Christine Daguet, která rovněž důraznila, že mezi zaměstnanci Esity nikdy nedošlo k žádnému přenosu nákazy. Odborový svaz také hovoří o e, útoku na svobody jednotlivce nebo jedince, který by e, zaměstnanci zkrátka a dobře nepřijali. Tyto pásky nebo obojky skončí v popelnicích nebo ve skřínkách, je to nesmysl, varovala potom Daguetová. Vedení projekt obhajuje tím, že chce posílit bezpečnost zaměstnanců. A to i přesto, jak bylo zmíněno, že k žádným mu přenosu nákaz nedošlo. Toto zařízení neobsahuje geolokační systém, a není spojeno s žádnými osobními údaji. Argumentačně se takto brání firma, švédská firma Esity. Je také neaktivní na sociálních zařízení, to znamená na toaletách, ve firemní restauraci nebo na nemocničním oddělení. Firma plánuje tyto pásky postupně zavést ve všech svých pobočkách po celé Evropě, to znamená i v těch jmenovaných například německých. Příští týden se sejde sociální a ekonomický výbor, kde vedení musí specifikovat blíže tento svůj projekt. Vysvětlil potom tento odborový svaz. Takže obojky pro psy, pro zaměstnance, korporat. Další taková závažná a důležitá zpráva e, se objevila taktéž v německých médiích a ta se týká užívání FFP2 respirátorů a e, to tedy v každodenním e, užívání. E, RKI totiž od tohoto odrazu je, nedoporučuje to. FFP2 respirátory byly totižto původně určeny pro zdravotnický personál, zejména starší lidé potom tento druh respirátoru s filtračním efektem používali v průběhu této koronavirové pandemie. Ale od tohoto úterka v podstatě by měl mít tyto FFP2 respirátory Každý k dispozici v domácnosti musí si je pořídit samozřejmě sám, a to v důsledku nařízení spolkové vlády týkající se povinnosti nošení těchto respirátorů. Povinně je jejich užívání nařízeno v obchodech prostředcích hromadné a prostředcích hromadné dopravy. Přitom institut Roberta Kocha oficiálně. Osobní používání těchto FFP, FFP2 respirátorů nedoporučuje a uvádí to i na svých webových stránkách. Opět informaci e, přinesla veřejnoprávní televizní a rádiová stanice RBB. Institut Roberta Kocha se stal e, samozřejmě e, nepostradatelnou součástí každodenního podávání zpráv, O korona pandemii Německé vládě jako spolkový institut potom v obchod, zejména v obchodní oblasti spolkového ministerstva zdravotnictví je hlavním úkolem Robert Koch institut detekce, prevence a kontrola nemocí a zejména tedy těch infekčních. Robert Koch institut také informuje veřejnost o aktuálním počtu infekcí a plní takzvanou poradenskou funkci politikům ohledně koronaviru. To už bylo zmíněno v minulém příspěvku. Spolková vláda se ale uh, ubírá úplně opačným směrem, než jsou právě doporučení uh, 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 tohoto institutu. V úterý na jednání zástupců spolkových zemí bylo rozhodnuto, uh, že FFP2 respirátory a chirurgické roušky budou po celém Německu povinné ve veřejné dopravě a maloobchodu. Uh, Teď se bavíme o předminulém úterku. RKI však na svých webových stránkách doslovně uvádí, cituji: uh, uh, V doporučení uh, pracovní skupiny COVID-19 ABAS o používání ochranných roušek ve spojení se SARS-CoV-2 se FFP2 respirátory nedoporučují, pro osobní každodenní použití. E, v odůvodnění potom Robert Koch Institut mimo jiné, e, nebo v odůvodnění Robert Koch Institut mimo jiné, potom stojí, že před užíváním těchto FFP2 e, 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 respirátorů musí být předem každému, to znamená každému člověku nabídnutá e, e, předchozí lékařská prohlídka, aby se vyloučila rizika, která mohou nastat v důsledku zvýšeného odporu dýchání. E, jednoduše řečeno, e, u některých osob může dojít ke komplikacím v souvislosti s e, těžkým dýcháním, tedy se zadýcháváním se a e, nedostatečného přísunu vzduchu. Respirátor navíc neposkytuje dostatečnou ochranu, pokud není používán správně. E, Ochranný účinek FFP2 respirátoru je plně zaručen pouze tehdy, pokud je používán nepřetržitě a pevně. V případě tedy obecné nebo široké veřejnosti jsou tato kritéria ale ve směs vyloučena. Nutno k tomu ještě dodat, že FFP2 respirátory, je to výrobce od výrobce, mají velice krátkou dobu užití, Uh, u některých se píšou dvě hodiny, u některých tři hodiny, u některých 75 minut a jsou jednorázové. Nes, nesmí se uh, použít znovu, pokud už použity byly. Uh, RK uh, Robert Koch Institut uh, proto radí užívání těchto FFP2 respirátorů. Veřejností, laickou veřejností, zejména potom osobami, jejichž imunitní systém je oslabený, by mělo probíhat pouze po pečlivém zvážení potenciál, potenciálních výhod a nežádoucích účinků. Před užíváním těchto respirátorů by měl být každý od svého lékaře obeznámen se správnou manipulací a možnými riziky jejich užívání. Pokyny od lékařů, jak správně tyto FFP2 respirátory užívat, obdrží pouze malá část lidí, kteří tyto respirátory samozřejmě vymění za látkové roušky. Jako první zavedlo povinnost nosit FFP2 respirátory Bavorsko, posléze se přidal zbytek spolkové republiky, protože prostě e, z důvodu těchto nařízení musel. E, problém je v tom, že taková doporučení jsou jednoduše neko, nekoordinovaná jednotlivými spolkovými zeměmi. Toto doporučení v Bavorsku vedlo k velmi, velmi mnoha obavám. Toto šekl v rozhovoru pro e, německou televizní stanici RTL doktor Georg Christian Zinn, ředitel Hygiene Center Bioscientia. E, RKI dříve znala tyto respirátory čistě pro zdravotnický sektor, to znamená, že o tom používání byly poznatky pouze v rámci tedy zdravotnictví, ať už na tuberkulózu nebo nyní na koronavirové infekce. Je nutné ale skutečně říci, že tyto FFP2 respirátory nejsou jen zbraní v boji tedy proti, proti těmto virům, ale musí být také správně používány a mají také značné nevýhody. Pokud dodržíte několik pravidel, není to nebezpečnější, než jste čekali, vysvětluje Zin. Důležité je, důležité je, jak se má potom taková, takovýto, respirátory, takovýto respirátor opravdu pevně nosit. Samozřejmě tam nesmí být žádný průduchy a žádný, žádný v podstatě, v podstatě otvory, kudy, kudy by se mohli, mohl ten vzduch dostávat. Jinak to Jinak v podstatě neplní svůj účel. Kromě toho by člověk měl přizpůsobit nošení tohoto respirátory svému fyzickému výkonu, dodává tedy tento doktor Georg Christian Zinn. A pokračuje, starším lidem mohu jen doporučit, aby si dávali pravidelné přestávky a také mezi tím pily. A zejména, aby nenosili FFP2 respirátory doma nebo když jedou sami v autě. Vzhledem ke zvýšenému odporu dýchání je užívání FFP2 respirátorů pro tělo velmi stresující, a zatěžující, proto se nedoporučuje jej stále nosit. Respirátor chrání zejména v kombinaci s dalšími pravidly. Nakonec Robert Koch Institut ve svých doporučeních zdůrazňuje, že používání respirátoru je důležitým opatřením, ale že má smysl zejména v kombinaci s takzvanými pravidly AHA plus L. AHA znovu připomenuje obdoba v České republice používaného pravidla 3R. Použití masek by nemělo vést k zanedbávání jiných opatření nebo dokonce k vědomému přijímání uh, jiných rizik, jak uvedl portál RTL. Tak a jdeme k další zprávě a ta se týká také to nového nařízení spolkové vlády, které vstoupilo uh, teď v platnost a to je takzvaná povinnost home office. Eh, oni totižto německé firmy eh, považují home office eh, v uvozovkách za dovolenou. Eh, některé firmy vyhrožují zaměstnancům výpovědí, pokud budou chtít eh, pracovat z domova. Řada zaměstnavatelů eh, v Německu trvá na přítomnosti zaměstnanců v kanceláři i přes nová vládní nařízení o tzv. home office neboli práce z domova. Někteří šéfové dokonce zaměstnancům vyhrožují výpovědí, pokud by snad na práci z domova trvali. Eh, eh, CDF veřejnoprávní přinesla potom eh, reportáž, kdy zaměstnankyně společnosti poskytující průmyslové služby v Bavorsku e, se svěřila právě této německé veřejnoprávní televizi o svém posledním rozhovoru se svým manažerem. Ten jí předal dotazník, ve kterém se měla rozhodnout, zda preferuje práci v kanceláři e, nebo práci z domova. Její pracoviště je teoreticky vhodné pro práci z domova nebo její pracovní náplň, tak přesto se měla rozhodnout, zdali bude stále docházet do kanceláře, či bude z domova uh, pra, chtít pracovat. Ještě ale předtím, nežli učinila rozhodnutí, manažer varoval, že by při rozhodnutí práce z domova mohla pobírat plat od úřadu práce. Um, CDF, tedy veřejnoprávní německá televize, se této společnosti k tomuto případu dotázala. Ta společnost ale kategoricky odmítá, že by svým zaměstnancům hrozila výpovědí nebo jinými, ne, řekněme, nevýhodami. Tady je krásně vidět na tomto případu, jak jak lidé jsou tlačeni nyní ze dvou stran, z jedné strany vládními nařízeními a z druhé strany zaměstnavateli, kteří nechtějí ta vládní nařízení, řekněme, dodržovat. Začíná, řekněme, ta situace být taková, že v podstatě nakonec je vždycky byt ten obyčejný člověk nebo ten obyčejný zaměstnanec. E, politička ze strany zelených Laura Sofie Dornheimová prostřednictvím sociálních sítí již delší dobu schromažďuje podměty od zaměstnanců o takovémto chování firem. Tak tady se není čemu divit, strana zelených e, je těžce levicová e, strana, e, inklinující k levicovým řekněme, klevicově radikálním uskupením, se kterými sympatizuje, takže tam schromažďování a tak dále, to k tomu patří, takže tam to není z překvapivého. Má již seznam více než 160 firm, ano, takže seznamy se dělají, kdy byl vyvíjen tlak na zaměstnance, aby pracovali ve firmě. A to přesto, že existovaly podmínky pro to, aby těmto zaměstnancům byla umožněna práce z domova. Nejedná se jen o soukromé společnosti, ale také, a to je zajímavé, o úřady a veřejné instituce. Mnoho zaměstnavatelů totiž považuje uh, práci z domova, ten tzv. home office, za dovolenou. Um, v boji proti pandemii by ale uh, uh, pomohlo údajně více uh, práce z domova, uh, kdyby toto zavedly právě, právě většina firem. Podle odborníků je to jedno z nejúčinnějších opatření k omezení míry infekce. Například studie Univerzity v Mannheimu dokládá, že jen o 1% bod více zaměstnanců v, doma, v home officeu může snížit míru infekce až o 8%. Společnosti se na první sporušení zásad nemají zatím čeho bát ačkoliv ještě některé společnosti v současné době přehodnocují svůj postoj k, doma, k home officeům, společnosti, které odmítají tato, toto nařízení vládní přijímat, se nemají zatím tedy čeho obávat, co se postihu týče. Při prvním prohřešku nedostanou ani pokutu za porušení nařízení. Expert na pracovní právo Michel ful rod to následovně vysvětloval pro veřejnoprávní CDF. Cituji, pokud úřady zjistí porušení nařízení, musí dát společnosti nejprve varování musí dodržet konkrétní opatření, jako je například uh, home office, aby splnili nařízení o bezpečnosti a ochraně zdraví při práci. A pokud to lze uložit pouze v případě, že, je společnost porušu, že společnost porušuje nařízení opakovaně. A já k tomu ještě dodám aktuální informaci z dnešního dne protože se v médiích objevila nová zpráva, ta se týká přímo Berlína. Berlínský senát nyní bude velice aktivně a ve velkém kontrolovat firmy, jestli jejich zaměstnanci pracují právě z domova, jsou na těch home officech a vlastně tady ta původní zpráva, kterou jsem teď kterou jsem zveřejnil, tak je tu mezi ní a tím dnešním, tou dnešní zprávou rozdíl ten, že ta už počítá s velice tvrdými restrikcemi a postihy pro podnikatele takže a pro firmy. Takže to jen pro doplnění. Tak a máme tady Další zprávu, teď se uh, trošičku vzdálíme od Německa, přesuneme se k Holand, do Holandska, protože uh, Holandianům uh, došla trpělivost, tam schořelo testovací centrum na koronavirus. Uh, vyhlášení zákazu uh, vycházení totiž vyvolalo velké nepokoje. Uh, Holandsko vůbec poprvé od vypuknutí pandemie vyhlásilo zákaz vycházení v době od 9 hodin večera do půl páté, do půl páté hodiny raní. E, platno, v platnost toto nové nařízení vstoupilo minulou sobotu večer. Po celé zemi proti tomuto nařízení ale vypukly, vypukly protesty a v některých případech i větší nepokoje. Nejbouřlivější situace byla potom ve městě Urk, kde také nespokojení občané zapálili testovací centrum na koronavirus. A v v Amsterdamu proti demonstrantům potom musela policie dokonce použít i vodní děla. E, toto se dalo e, například v Holandsku očekávat, protože Holandsko je velice liberální, velice otevřenou zemí a v hol Holandiani si svých e, svobod e, velice cení, takže. E, takováto restriktivní opatření samozřejmě e, samozřejmě e, byla očekávatelná. Mnoho zejména mladých lidí e, potom tento zákaz vycházení porušilo. E, zákaz vstoupil e, v platnost, jak bylo zmíněno tedy minulou sobotu večer, a je časově omezen podobně tak jako, tak jako například v České republice. Vyhlášení tohoto nařízení e, vyvolalo tedy velkou vlnu nevole. Demonstrace potom na muzejním náměstí v Amsterdamu e, e, porušila zákaz veřejných schromáždění den poté, co vláda vyhlásila zákaz nočního vycházení. E, ti svolavatelé e, těchto demonstrací e, z velké části provozovatelé restaurací e, jsou samozřejmě otráveni dlouhotrvajícím lockdownem a například tam nesli transparent s nápisem Zastavte lockdown. E, ke střetům s policií došlo také ve městě Stein na jihu země ve chvíli, kdy se policisté pokusili ukončit nelegální párty s přibližně 100 návštěvníky. Jinak tady opět doplním, nelegální párty, takzvaná nelegální párty se teď několik z nich se i rozehnalo v, v Německu. Nejbouřlivější situace ale byla uh, z, uh, uh, jednoznačně v tom městě Urk. Tam místní občané dokonce, jak bylo zmíněno, zapálili právě to testovací centrum na koronavirus. Uh, zatčeno potom bylo 25 lidí a bylo uloženy, byly uloženy desítky pokut. Uh, samozřejmě, že uh, místní úřady a policie že jsou, uh, uh, že jsou pobouřeni protože podle jejich vyjádření je nepřijatelné, když, aby docházelo k podpálení testovacího centra a tak dále a tak dále. Takže tam, to je. tam, se to dalo očekávat. Státní policie nakonec uvedla, že první noc zákazu vycházení uložila více než 3600 pokut a zatkla zmíněných 25 lidí. Porušení zákazu vycházení je potom trestáno pokutou 95 eury. No a poslední zprávu, kterou tady mám, ta je z Irska. Uh, Irsko totiž to prodlužuje lockdown až do 5. března. Uh, Irsko včera vstoupilo do 5. stupně a prodloužilo lockdown až do 5. března. Pardon, ne včera, ale, uh, ale převčírem. Povinná 14 denní karanténa platí při vstupu do země a, a to pro lidé cestující z Brazílie a jeho Africké republiky. Karanténu musí podstoupit i lidé bez negativního testu na koronavirus. E, Irsko prodloužilo tedy lockdown do 5. března, kdy v úterý to v Dublinu oznámil irský premiér Michel Martin. Po dobu příštích šesti týdnů by lidé měli zůstat doma a neměli by se pohybovat mimo pětikilometrový okruh od místa bydliště. Obchody, školy a restaurace jsou v současné době z velké části uzavřeny. Od této chvíle musí cestující z vysoce rizikových oblastí, jako je Brazílie nebo právě jeho Africká republika, vstoupit do 14-denní karantény. Totež platí pro lidi, kteří přicestují do země bez negativního testu na koronavirus tento postup jednoznačně opět dokládá, že lockdown bude trvat tak, jak bylo původně avizováno až do, až do dubna a to minimálně. Tak, vážení posluchači, to bylo z dnešních zpráv nebo souhrnu zpráv ode mě vše. Uh, já mám k vám ještě jednu uh, takovou záležitost a to tu, že v pátek uh, bude uh, ve vysílání na dlouhou dobu uh, můj poslední host, uh, bude to herečka a zpěvačka Jana Hrušková a poslední na dlouhou dobu z toho důvodu, že uh, já začnu, řekněme, dělat seriál na téma Great Reset, Velký Reset. A toto téma je tak obsáhlé a tak, řekněme, mnohostrané, nebo je tvořeno z hodně částí, že se na to nedá udělat pořad jeden, ale těch pořadů bude muset být několik, takže e, jsem se rozhodl, že e, z toho udělám právě zmiňovaný seriál. E, je to ještě v návaznosti na jednu skutečnost, a to na tu, že teď, nyní, v současné době, e, Až do 29. ledna probíhá sice přes telekonference, ale probíhá Davoský summit a e, světového ekonomického fóra, a tam e, samozřejmě budou e, z toho vyplynou nějaké závěry. E, takže časově nám to právě krásně výjde, že tento pátek budu mít ještě hosta. Ale ten další, ale od toho dalšího pátku už budeme uh, hovořit právě o tomto, uh, o tomto velkém restartu. Proč je toto téma tak důležité? Uh, je to jednoduché, uh, protože uh, nám vlastně ukazuje, co nás do budoucna čeká a nemine. A to je to, co zajímá většinu lidí. Takže já se s vámi loučím, přeji vám pěkný večer, pěknou dobrou noc a v pátek se s vámi budu těšit opět naslyšenou.